Příjemný dobrý večer, vážení a milí posluchači. Zdraví vás Vítek na svobodném vysílači, je něco kousek po 19. hodině, to znamená jako každé pondělí, středu a pátek po 19. hodině jsem tu já, Vítek, se svými hovory u Klábosnice. V tomto díle přivítáme Zbyňka Prouska. Zbyněk Prousek je lovec šmejdů, je to detektiv a máme spolu pátý, že, pane Prousku, pátý díl, zdravím vás, hezký večer. Je to tak, dobrý den, pátý díl, ano. Tak a my v tomto pátém díle a budeme pokračovat ve stopování a potírání krakatice šmejdů a jejich šmejdího biznesu. Ono tohle zní tak poněkud trošku jakoby všeobecně a při popisování situace se určitým ze všeobecněním nemůžeme vyhnout, protože pokud chceme pronikat do systému řízení struktur aktivit šmejdů, no tak musíme si narýsovat základní črty, namalovat si takzvanou základní portrétní studii vztahů mezi krakaticí šmejdů, ve které tu a tam uvíznou i někteří policisté, byť jenom třeba tím, že jak si projevují pozoruhodně urputnou snahu nevyšetřovat anebo bagatelizovat některé případy, kdy je musí člověk tak trochu možná litovat, jak jsou drcení na jedné straně mezi policejním slibem bránit zločinu, postihovat, potírat zločinnost, potírat kriminalitu a na straně druhé nátlakem, který na ně vyvíjí právě tyto skupiny s odměnou nějaké finanční provize, která bude tím větší, čím větší snahu zamést případ pod koberec tito policisté vyvinou. Co bychom k tomu mohli úvodem říci, pane Prousku? Tak já dám si ten úvod ještě takový předúvod, zaprvé, že teda znova zdravím naše posluchače, zdravím znova i vás. A ještě bych tam předsunul také poděkování, který mám tady připravený pro všechny ty posluchače, kteří mě po těch vysíláních různě kontaktují, píšou mi maily, telefonují mi a podávají mi nejrůznější informace, takže všem tady těm si dovolím vaší cestou nebo cestou vašeho vysílače poděkovat a současně nemůžu nepoděkovat také institutu Aleny Vitáskové za současnou za součinnost a spolupráci a úplně na závěr pochopitelně děkuji svobodnému vysílači za to, že umožňuje, jak bych to řekl veřejně, působit proti šmejdům, protože si myslím, že ty prevence a toho ukazování na ten zločin těch šmejdů není takzvaně nikdy dost. Čili to na úvod. Já také se připojím, zdravím tímto Alenu Vitáskovou, zdravím institut a zdravíme samozřejmě i ty posluchače, kteří i nám volají, telefonují nebo mě píší do redakce. My ty e-maily samozřejmě poctivě přepusíláme taky panu Prouskovi, takže pokud budete kontaktovat pana Prouska anebo i nás, mě, do redakce na Studio Tapin Radio v rámci studií svobodného vysílače, tak vězte, že vaše e-maily se dostanou do těch správných rukou pana Prouska, takže můžete kontaktovat klidně i mě a můžete si být jistý, že s vámi budeme v kontaktu a budeme tyto situace nebo případy vaše aktivně řešit, pokud máte třeba i nějaké šmejdy ve vašem okolí, víte o někom, víte o nějaké kriminalitě, zločinnosti, tak samozřejmě nahlašujte i na policii, to je samozřejmé, ale budeme rádi, když i budete zveřejňovat tyto údaje prostřednictvím našeho kanálu Svobodného vysílače, prostřednictvím pana Prouska a vaše případy samozřejmě můžou být předmětem i pro další naše rozhovory. Tak pane Prousku, já už vám do toho nebudu skákat, tak můžeme na ten úvod skočit. Dobře. Takže už jste právě v tom úvodu nebo v tom úvodním slovu zmiňoval nejenom tu krakatici, zmiňoval jste i tu policii. Já plně souhlasím s tím, že je potřeba vždycky jakoby zopakovat to úplně základní body, takovou tu berličku, takovou tu konstrukci, aby vůbec ten posluchač, který třeba nás dneska postoupil poprvé nebo prostě podruhý, aby vůbec věděl, která bije. Čili já tady znova zrekapituluju takový základní, úplně základní teze, o kterých potom si myslím, že můžeme si o tom povídat. V první řadě pořád platí můj názor, nezměnil jsem ho, že šmejdi a jejich biznis není žádná nekalá obchodní praktika, jak nám určitá, bych řekl, politická propaganda ve snaze zlehčit situaci se snaží vnutit a namluvit, a to jak obětem, tak veřejnosti. A někteří to potom pochopitelně papouškují, někteří zase z toho na oko, někteří z přesvědčení. Já tvrdím, že šmejdi představují vážné kriminálně politické nebezpečí a pak mám takovou krásnou větu, která má v sobě strašně mohutný obsah, a to tvrdím, že šmejdi škodí hospodářsky, škodí morálně a škodí politicky. A jenom otázkou času, kdy to kompetentní naši představitelé, ať už političtí, hospodářští nebo i zákonodárci, pochopí. Čili to je úplně takovej ten úvod.
Když se díváme na ten organizovaný zločin šmejdů, čili znova tady předesílám organizovaný zločin, já ho v tom vidím, a když se podíváme na náš český trestní zákoník a podíváme se na to, co hovoří o organizovaném zločinu, tak si myslím, že mi ve finále každý minimálně se obětí musí dát za pravdu. Akorát tak trošku není politická vůle to v tomto úhlu pohledu vidět, ale k tomu se ještě si myslím i dostanu. Když se podíváme na ten organizovaný zločin se vším všady, tak si myslím, že to není jen o nějaký rovnici pachatela oběť, ale je to o obrovský chobotnici zla. A už ta obrovská chobotnice zla je zjevná z toho, že ty takzvaný šmejdi, já tomu budu říkat schválně organizovaný zločin šmejdů, v tom našem státečku, v té naší republice, existují a působí skoro 20 let. To znamená, to je samo o sobě pro mě velkým signálem, že je tady něco špatně. Jestliže si nějaký... takový krátký časový úsek, já bych řekl, že šmejdi od nás působí minimálně od Bílé hory tady. Tak to jste zase trošku víc děpy, se pokročil dál. Já se držím toho svýho tématu, ale těch 20 let tady teda jako je určitě, takže si myslím, že jestli Bílá hora byla nebo nebyla, jak říká jeden můj kamarád, co nám dala Bílá hora, ta nám dala, tak tadyhle se bavíme tedy o šmejdech a já tvrdím, že teda 20 let je určitě doba, která je signálem, že je to špatně. A zároveň těch 20 let je taky, tím, že říkám, že to je špatně, tak to můžu taky nazvat tak a vidím to tak a vnímám to tak, že to je obrovské zrcadlo státu. A když si představíme stát jako ne nějaký slaboduchý pojem, ale jako že to je tedy, budeme říkat lidově, moc zákonodárná, výkonná a tak dále, tak je to obrovské zrcadlo státu. Čili je to zrcadlo zejména našim zákonodárcům, kteří si myslím, že je nejvyšší čas, aby s tím něco dělali, nebo nevím, jak ještě dlouho budeme čekat na to, aby tady šmejdi drancovali naše obyvatelé, nejenom občany, ale naše obyvatelé, zejména pak naše seniory a vůbec celkově takový ty nejsnáze zranitelné skupiny, v čemž vidíme mimořádný hyenismus, kterým bohužel ten stát si nějakým pořád tam postrádám a vidím nějakou tu absenci ze strany státu v účinném potírání. Dále si myslím, že šmejdí biznis, ten organizovaný zločin šmejdů, je obrovským zrcadlem a výzvou pro vládu této republiky. Kdo jiný než vláda, která má vládnout, čili zemi řídit a spravovat, by měl s tímhletím zatočit. A potom třetí takovou výzvu svým způsobem vidím pro takzvanou nezávislou justici. Čili vláda, zákonodárci a justice si myslím, že jsou dostatečné, by měly být dostateční nástroje k tomu, aby nám tady organizovaný zločin šmejdů neškodil a netejral naše dědečky a babičky a naše stařečky a tak podobně. A pak se dostáváme také k problému, který jste bych zmínil, k tomu teďka volně přecházím, a to je k problému policie. Já v tu policii vidím v takových dvou rovinách a chtěl bych se právě k tomu nějak dneska trošičku rozpovídat. Ta první rovina je taková ta obecná rovina a ta druhá je taková spíš specifičtější a to právě je, řekl bych, policie versus teda ten organizovaný zločin šmejdů. Já osobně vnímám policii nejenom jako součást státu a myslím, že by tak měl vnímat každý, že se policie nemůže schovávat jakoby za stát a stát zase nemůže se chovat jako, že policie je nějaká instituce, něco navíc, ale ono to spolu souvisí. Policie je součást státu, ale také já osobně vnímám a vyzývám i veřejnost k tomu, aby veřejnost policii České republiky, se teda bavíme, vnímala jako službu veřejnosti tak, jak je v zákoně o policii České republiky napsáno. Tam je napsáno hned v úvodních ustanoveních, že policie České republiky je službou veřejnosti. To znamená, já jako neprávník, laik, občan, si to vykládám tak, že my občané tady nejsme pro policii, ale policie je tady pro nás, pro občany. A poslední období z mého úhlu pohledu se jakoby toto nějak ztrácí. Myslíte, pane Prousku, že tímto stavem vzniká u pachatelů takzvaných šmejdů a kdo poslouchal už naše předchozí 4 díly, už velmi dobře ví, že označením šmejdi nemyslíme pouze jakési
lítají trdlíky s hrncemi a pánové mi vozící seniory na obědy zdarma, ale prohnané skutečně s šmejdy v různých odvětvích, od podvodů, od produktů přes pozemky, energetické šmejdy, až po ekonomické šmejdy, hospodářské šmejdy a tak dále. Tak myslíte, že tímto stavem narůstá u šmejdů takový ten opojný pocit nedostižitelnosti, nepostižitelnosti, že si dokážou všechno ošéfovat, pohlídat, že prostě zákon, represivní složky, politici, média, lidé, my občané, prostě stát, všechno je na ně krátké? Přesně tak, protože tak, jak jsem ten stát tady nebo ty složky státu vyjmenovával, když k tomu přidáme tu dlouhodobost té působnosti, k tomu přidáme tu organizovanost té působnosti, tak i z toho lze dovodit, že prostě ten stát, že ten organizovaný zločin šmejdů nemá v té policii, potažmo v tom státu, toho pravýho a potřebného predátora. To znamená, všecko se podle mého názoru tady nějakým způsobem, řeknu teďka slovo, patlá, přenáší se ta očekávaná účinnost třeba na Českou obchodní inspekci a podobně, ale se zločinem může účinně pohnout jedině policie, a to podotýkám funkční policie, fungující policie a skutečně fungující justice. A v té justici bychom se potom ještě mohli bavit, nebo lze tam se podívat trošku blíž určitě na takový institut, jako je státní zastupitelství, ale to bych si nechal asi na někdy jindy, to je takový trošičku, bych řekl, z mého úhlu pohledu začarovaný kruh, ale bavíme se o ty policii, čili já si myslím, že ano, že máte pravdu, že prostě ta neefektivnost ty policie a vůbec toho neefektivnost toho potírání těch šmejdů, už to, jak jste tam zmiňoval, jakou škálu tady máme, my jsme začali nějakýma předváděčkama v roce 2008 až 2012, který potom předůstali volně a působili tady až do roku 2017 a potom postupně ustoupili, já si dovolím tvrdit, že taky na tom mám trošičku malinko, jsem si tam přiložil polínko do ohínku, ale to je tak asi všecko. Ale zase na druhou stranu tady máme škálu dalších nějakých 18, 19, 20, teď zrovna jsem sledoval Černé ovce nedávno, mimořádně povedený pořad České televize, který se jí povedl, že zase vymáhají nějaký slevový kupon, objevujou, stopa vede do Varšavy, stopa vede na Panamské ostrovy a tak dále, čili hrůza, peníze unikají nám, pachatelé jsou jinde a přitom, kdybychom se na to podívali, tak už třeba jenom pro tu policii si myslím, že kdyby se ta policie podívala na tok peněz, tak ten tok peněz, pochopitelně, kdo jiný je na konci než pachatel, jo, protože on to dělá všechno pro peníze, čili kdyby policie sledovala tok peněz, tak se dostane vždycky k pachateli a nemůže se téměř vléct, těžko bude peníze inkasovat bílej kůň. Ale vraťme se ke konkrétním problémům. Čili plně s vámi souhlasím, že tady to všecka, tady ta neschopnost, přehlížení, nedůslednost a tak dále, jednoznačně vede k tomu, že ti pachatelé, ten organizovaný zločin šmejdů, si myslí, že jsou nepostižitelní a pochopitelně ještě k tomu taky nesmíme zapomínat, že k tomu využívají takové ty krakatice, ty chobotnice a těch vazeb, které tomu jsou. Ale obecně řečeno, ano, já se ztotožňuji s vaším názorem, že to vede u těch pachatelů k pocitu nepostižitelnosti. Ale zase taky nezapomeňme na ty oběti a na ty jejich blízký a u těch zase přesně obráceně. U těch to vzbuzuje pocit beznaděje. Tak, jak se mali lidma jednám, tak jsou zhrzení z pocitu bezmoci. Čím dál víc u nich narůstá nedůvěra ve spravedlnost této zemi. Nedůvěra ve vymahatelnost zákonů v této zemi. A ve finále je to pochopitelně vede v nedůvěru celý stát, v politické řízení, vůbec ve volební systém a tak dále a tak dále. Čili to se vracíme k tomu, co jsem říkal, že ty šmejdi, nebo organizovaný zločin šmejdů, škodí hospodářsky, morálně a politicky. Už tady z toho vidíme, že cvrkáme o všechny ty tři slovíčka. Hospodářsky to je jasný, dělají obrovské daňové úniky, působí přímý škody těm obětem, morálně to je taky jasný, protože lidi nevěří ve spravedlnost, nevěří v zákony, nevěří v policii, nevěří v justici, protože ta je neumí ochránit a už to trvá strašně dlouho. No a pochopitelně politicky, protože potom politikové, jak můžou vysvětlovat svým voličům to, co všechno před volbami slibují, že to funguje, když jsou ti voliči z určité části okrádání darebáky a gangy, kterým potom ti sami politici, kteří slibují, neumí dostat svého slova, neumí ty lidi ochránit.
Z hlediska, když se potom podívám na ten měnický gang, tady je to takový trošičku specifický, on i ten měnický gang za tu dobu, co se spolu bavíme, a za tu dobu zase, co já to dělám, se pochopitelně mění. Už některý ty jeho, jak bych to řekl, buňky, součástí chapadýlka odumírají a z těch řadových pěšáků nebo z toho středního stavu toho gangu se dneska stávají takové zkrachovalé existence, které nezbývá některým dokonce i než poctivě pracovat, což teda u toho mají hrozné křeče. Ale zase je potřeba říct, že ta druhá část těch buněk a těch prostě chapadýlek o to víc se přetáčí do toho světa internetu a do takový ty ilegality, bych tak řekl. Já jenom připomenu, že k dnešnímu dní jsem tady konkrétně já se za to nestydím, a tady podal orgánům činným v trestním řízení, jak se ono si říká, čili zejména policii a státnímu zastupitelství, celkem 55 oznámení, z toho 50 tady v Mělníku a zbylých 5 na jiná místa. Těmito oznámeními prochází k dnešnímu dní, když jsem si dělal takovou rekapitulaci, to mám tady na papírku připravený, abych ty čísla měl v hlavě, tak jim prochází 80 konkrétních fyzických osob, a to převážně z Mělníka, čili to je obrovské číslo. Tady je 80 lidí, ve kterých já vidím minimálně osoby podezřelé. Dál, nebo minimálně lidi, kteří by měli k tomu šmejdímu biznisu takzvaně co vysvětlovat, co říct. Dál jsem jenom já tou mojí žabomyší prací vyhledal a ustanovil 130 konkrétních, takzvaných, já tomu říkám, skořápková firma. Už jsme ten pojem tady několikrát i spolu použili. Prostě prázdný skořápek, který slouží pravidla jenom podvodům. Možná bychom to měli právě, pane Prousku, vysvětlit pro ty, kteří nás poslouchají poprvé, protože fyzické osoby jsou nám tak nějak jasné, ale o jaké skořápkové firmy se jedná? Firmy, které sídlí v České republice, nejedná se tedy o daňové ráje, protože podle statistik mimo jiné, počet českých firm, které jsou ovládané z takzvaných daňových rájů, byl v roce 2017 zhruba 13 000. A v roce 2015 jich bylo 13 500. A není to pouze Kypr, Kajmany, Seychely, Bahamy nebo Jersey, ale třeba překvapivě i Namíbie, Samoa nebo americké Panenské ostrovy. Takže skořápkové firmy, které jste zkoumal vy, ty pocházejí výhradně tedy z České republiky nebo ze zahraničí, abychom je mohli popsat, nebo jaká je vlastně jejich činnost? Jasně, rozumím. Tak těch 130 skořápkových firm, o kterých já hovořím, jsou firmy, které jsou v České republice, zpravidla mají sídlo firmy v Praze, takový ty virtuál, jak se jim říká. A já jim říkám skořápkové firmy, protože to přirovnávám k vyfouklému vajíčku, to si všichni z Velikonoc pamatují. Vyfouklé vajíčko je vlastně jenom ta skořápka, uvnitř není vůbec nic. A na tom vajíčku vždycky bylo razítko ABCD, dneska tam je možná nějaké jiné označení. A my tady místo toho razítka na těch vajíčkách máme takzvané IČO. Čili to slouží k tomu, že potom podle toho IČO tady ta skořápková firma má, zase v praxi to funguje jenom jako razítko. A byla to právě zejména ta historie těch předváděček, kdy se razítkovaly různé takzvané kupní smlouvy a podobné prostě záruční listy a jiné nějaké dokumenty, které jako by měly dělat křoví tomu podvodu, aby ten podvod vypadal jako nějaká obchodní transakce legální. A k tomu se právě používaly ty skořápkové firmy. V praxi to znamená, že tam vystupují ne konkrétní lidé, ti tam vystupují jenom jako zaměstnanci, nebo jsou to nějaký prostě externí pracovníci právě ty skořápkové firmy. A potom je ta oběť jakoby navedená, donucená, aby komunikovala zpětně s tou skořápkovou firmou, a v tom je celá ta finta, že ta skořápková firma existuje jenom podle toho IČA, existuje obchodní rejstříku a existuje její virtuální sídlo, ale ta oběť se prakticky ničeho nedovolá a zůstanou akorát oči pro pláč. Čili to je takový to vysvětlení skořápkové firmy, v podstatě to je maska. Můžeme to nazvat jakousi masku, kterou prostě sundám a už vlastně moje totožnost je tou maskou zastřená a už nikdo nenajde, kdo pod tou maskou opravdu byl nebo nemá najít. Mně se daří to, že jsem tady místní a na mě tady ta maska nefunguje a ty skořápkové firmy na mě až tak nefungují, protože díky obrovské místní znalosti a díky narůstajícímu počtu informací, které ke mně pořád tečou, místních informací, myslím mělnických informací a okolí Mělníka, a navíc dochází k takovým třenicím a hádanicím i v samotným tom gangu těch šmejdů, tak se rozvídám těch informací čím dál víc a víc, což je dobře.
Takže asi takhle, jestli to stačí na vysvětlenou. Určitě, určitě to stačí, pokročíme dál, abychom se opravdu stihli. Dále tím oznámením prochází 122 poškozených, což si myslím, že 122 konkrétních lidí je taky obrovský velik číslo na to, že se bavíme jenom o okresní nějaký prostě mafii. A celková škoda, která je vyčíslená úplně přesně, tak poslouchejte pozorně, je 4 657 588 korun. Čili bezmála 4 700 000 korun bylo inkaso hrstky v tom poměru republiky hrstky. 80 lidí, a to neříkejme, že kradli všichni. Jo, čili, a to je číslo, které do dneška leží na státní zastupitelství Mělníku a vypadá to jako, že tam paní dozorová, paní státní zástupkyně s tímto číslem spokojená. Ale víc to komentovat nebudu, ale spíš tady vyzvihnu ty oči pro ten pláč těch obětí a zase tu beznaděj, o kterém jsem mluvil. K tomu ale musíme přidat, tak ještě tady mám na tom papírku poslední číslo, jinak už pak budu mluvit zase dál z hlavy, 103 exekucí. Tady se u toho pozastavím zase jenom spíš pro vysvětlenou. Při tom kontaktu s těmi obětmi jsem se dostal postupně pozbíral poznatky a tak jsem se dostal k tomu, že existuje 103 exekucí, to znamená, kdy ta oběť se bránila prostě na nějakým občanskoprávním řízením, když pominu, že naprosto zbytečně a sesně, ale budíš, padlo tady nějakých tady 103 rozsudků a těch 103 rozsudků ukládá nějakým subjektům někomu něco zaplatit. A pochopitelně můžeme říct, že to je marná exekuce, protože díky tomu, že ta exekuce bojuje, to je špatný výraz, díky tomu, že ta exekuce má v pozici plátce nebo povinné osoby s kořákovou firmou, tak se ten oprávněný neboli ten věřitel nikdy si peněz nedočká. Na tom je celý ten biznis založený a už je potřeba, aby to ty kompetentní orgány a zejména ti, co mají v čele věc právně kvalifikovat a právně posoudit, tak aby už to konečně pochopili, že tady se nemůžeme ve šmejdím biznisu a v organizovaném šmejdím biznisu, organizovaném zločinu šmejdů, bavit o nějakých občanskoprávních sporech a o nějakých smlouvách a o nějakých nechalých obchodních praktikách. To je celý od začátku do konce jeden podvod, který je složený z kaskády několika dílčích aktů podvodu. To znamená, když si představíme oka řetězu, tak je to něco podobného. Každý oko je nějaký podvůdek, ale ve finále máme jeden řetěz, který na začátku je oběť a na konci jsou prachy. A ty prachy u někoho skončí, čili asi takto. Tak možná ještě bychom to měli přerušit, teď právě nastává čas, protože už jsme mluvili zhruba asi 25 minut, tak si dáme písničku, naše povídání lehce přerušíme chvilku, abychom si odpočinuli a potom budeme pokračovat dál. Naším hostem, který nás provází dnešní večer na Svobodném vysílači, je Zbyněk Prousek, detektiv lovec šmejdů. Písnička je na cestě, po ní pokračujeme, hezký večer. Detektiv Zbyněk Prousek, lovec šmejdů, je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek, my pokračujeme dále v našem povídání, protože pokud bychom to měli ještě více uvést na pravou míru, tak bychom si měli vysvětlit, že nemůžeme posuzovat šmejdy stylem pachatel versus oběť. Ale je to mnohem složitější, protože tu hovoříme o mnohovrstvých komplikovaných vztazích provázané chobotnice, ale pokud se budeme soustředit přímo na Mělník, abychom jaksi stále neteoretizovali abstraktně bez jmen, což já tak nějak nemám rád, takové to akademické, řekněme, žvanění bez konkrétních tvrdých dat, než se tedy vydáme dál, co bychom mohli doplnit k tomuto v rámci tedy opravdu už Mělníka policie a tak dále, přímo tít do živého, jak se říká. Takže do živého, takže to, když bych nějakým způsobem popsal tu mělnickou krachetnici, no, tak když teda předešu, že kolébkou vůbec šmejdům je pochopitelně Mělník, protože ten šmejdí biznis začal na Mělníku, tak se dostáváme, jak vy říkáte, ke konkrétním osobám. Já bych nejradši, že 80 lidí jmenoval, ale to zatím, dokud prostě ta policie zatím ne. Tak to prostě nejde. A mohl bych opravdu nějakému tomu slušnému a poctivému policajtovi třeba i zkazit nějakou mnohoměsíční nebo nějakou dlouhodobou práci. Ale zůstaňme teda u toho, že ta chobotnice má svý vnitřní pravidla, má svý kmotry, má svý konkrétní pěšáky, bez pochyby kšeftuje s osobníma datama, bez pochyby zde běží obchod s bílejma koněma, jsou tady naprosto konkrétní poznatky na napojení na Berdychův gang, jsou tady konkrétní figury, tady konkrétní jedno jméno, který figuruje na jedné straně mezi mělnickým gangem a na druhé straně mezi A systémem, který zase teďka víme všichni začíná být takzvaně v módě. Našli bychom tady rozhodně pozoruhodné dárce v rámci prezidentské volební kampaní.
Našli bychom tady určitý právníky, který si podle mýho názoru poskytují nepoctivý právní servis tady té chobotnici, a našli bychom tady taky určitý počet takových, bych řekl, pozoruhodných policistů. A u toho právě zůstaneme, protože, jak jste říkal, ty šmejdi a ta policie, to je taková ta základní rovnice, ale my jsme tady v Mělníku, bavíme se teda o Mělnické Krakatici, který rozumím, aby jsme byli konkrétnější, a nešli, jak vy říkáte, do obecna. Tak tady máme teda mělnický šmejdi, aby jsme to nazývali pravými jmény, a mělnickou policii. A to už tady máme svým způsobem takovou trošku jinou ligu. Ta mělnická Krakatice totiž signalizuje pozoruhodné vazby na některé policajty. Já, tady, abych byl ještě konkrétnější, tak osobně pro mě je pozoruhodných těch policajtů celkem 17. A ty vazby tam jsou nejen mezi, jak bych to řekl, mezi jedním a druhým, ale i mezi sebou navzájem. Čili je to takový klubíčko hadů, a nemůžeme to nějakým způsobem, tak jako bych řekl, jednoduše a slabomyslně prostě rozvrhnout, jako tam ten zná toho a tenhle ten zná toho, ne. Oni se někdy znají jakoby vedle sebe, někdy se znají mezi sebou a někdy všichni dohromady. Je to prostě takový velice zajímavý jako pozorování nebo velice zajímavý signály. Ano, můžeme se bavit, že tam jsou nějaké objektivní vazby, bydliště a tak dále, ale zpravidla se ta chobotnice, abych to nerozpitvával, a těch 17, řádově 17 pozorovaných policajtů zná navzájem z bydlišť a tak dále, a tak dále. Jsou si kamarádama, jsou si sousedama, chodí do stejných sportovních oddílů a tak podobně a tak podobně. Pochopitelně tady nemůžeme vyloučit, a zatím ty signály tady o tom jsou, že tady dochází k obrovském úniku informací. Setkal jsem se, ale o tom ještě budu mluvit, ale když se teďka tady zmiňuji o těch sportovních oddílech, tak tady nemůžu nezmínit, aby byl konkrétní, tady když existoval v Mělníku jakýsi fotbalový klub Botafogo, a to bych řekl, že je taková, jak bych to řekl, taková živná půda právě pro to bavit se, kdo s kým tahá za nitky a kde jsou ty různý uniky a tak podobně a tak podobně. Ale připadá mi ještě zajímavější se taky trošičku bavit a podívat na takovou věc, jako jsou bývalí policisté. Bývalí policajti, jo, oni jakoby tak unikají ty pozornosti. Já jsem tady na některý taky narazil. Jeden z bývalých policajtů je tady velmi aktivním kmotrem v okrese Mělník. A pochopitelně ti bývalí policajti mají zase vazby na ty současní policajty. A ono to všechno vede k tomu, že se tady pozoru hodně jakoby nekoná, nic se tady neděje. Všichni jsou spolu kamarádi, všichni jsou spokojení. A chobotnice nám tady chobotnicuje a ono to všechno běží jakoby dál. Čili to si myslím, že tam je to rozhodně takovej zajímavý signál. Dál, když se bavím teda u toho, a navíc ještě bych chtěl zmínit, že ty bývalí policajti umějí velmi, velmi mistrně využívat ty naivity některých těch současných policajtů. To otlapkávání se, kamarádičkování se, navštěvování se v benzinových pumpách a podobně, pochopitelně jim přináší těm bývalým myslím a těm kmotům svoje ovoce. Na druhé straně, to je jakoby na jedné straně mince, a na druhé straně mince u toho v tom Mělníku tady opravdu pozoru hodně postrádáte zájem vůbec nějaký ty trestní činy vyšetřovat. Jo, já tady teda úplně jako, co vidím jako takovej úplně základní problém, tak to je takovou tu absenci zájmu o prověřování a zajišťování takzvaných výnosů z trestné činnosti. Čili jim stojí to, co si někdo nakrad, za co si prostě užívá, za peníze z okradených obětí, tak to v kauze šmejdi a v podmínkách Mělníka jako by snad ani neexistovalo. Tady jsou honosná sídla, honosní baráky, prostě k tomu se ještě dostaneme. Jo? Najdeme tady moře honosných aut, moře honosných nemovitostí v Mělníku, v obci Kly, potom máme část obce Kly Hoření Vinice, když to jenom podle mapy Hořín, Lužec nad Vltavou, Kralupy nad Vltavou, Dolní Beřkovice, Horní Počáplí. To jsou všechno místa, kde bychom našli minimálně stavby, kde by nám ten vlastník ty stavby nebo skutečný stavitel asi měl veliký problém vysvětlovat, kde zdroj finančních prostředků na tu stavbu. Ale pojďme dál, najdeme tady taky ještě podivné bary, podivné hotely, včetně pozemků kolem těch hotelů.
Najdeme tady zvelebené zemědělské objekty, staré kraviny, které jsou dneska honosný sídla. A zase, kdybychom se bavili o těch penězích, kde je tam zdroj. Najdeme tady starý mlejn, najdeme tady průmyslové areály, kurty, bazény. Všecko to souvisí se vším. Jinými slovy, já tvrdím, že to jsou všecko výnosy, nebo z převážné části výnosy ze šmejdího biznisu, čili výnosy z trestné činnosti, ale je smutný, že vůbec tady ten pohled připouštím jenom já, ale řekl bych, že si ho nepřipouštějí zejména policie a zejména státní zastupitelství. A to se nebavím o obrovských daňových únicích. Dál pro mě alarmující taky to, že tak jak jsem ve styku s těma poškozenýma, s těma obětma za ty 4 roky dozadu, tak se pořád setkávám a pořád to přetrvávám, už jsem o tom taky mluvil, že doposavat nebyli tou policií nebo tou mělnickou policií vyslechnutí ani poškození, nebo většina těch lidí, které já v těch oznámení uvádím jako poškození, tak oni vůbec nebyli vyslechnutí, kdo se jich neptá, kdo je okrát, jak je okrát, čím je okrát, kolik dali komu peněz, jak to probíhalo, okolnosti, prostě nikdo je k tomu takzvaně nevyslechne. To mě připadá taky takový jakoby divný. Já uvedu takový jeden zásadní příklad, takový, který na mě zapůsobil strašně jako citlivě a do hloubky, a to byl případ jedné paní, jedné stařenky z Plzně, nebo z Plzeňská, ona nebyla přímo z Plzně, já bych ji trošku ochránil, tak neřeknu jako z jaký vesnice, kterou teda jeden tady mělnický takový obtoustý, upocený šmejd z rodiny mělnických řezníků, ona se to hodí, protože on je sám vyžraný jako prase, když to tak mám říct, mučil a kroutil rukama tak dlouho, až mu ta stařenka dala 10 tisíc, který si vyrala v dlani a dát mu je nechtěla, a k tomu se potom ještě svetovaný na ní obnažoval a řval na ní různý sprostý výrazy. Prostě jeden obrovský hnus. A toto řešilo státní zastupitelství v Plzni v součinnosti se státním zastupitelstvím v Mělníku. Nevím tedy, jak to dopadlo, ale i tady z toho případu mám z toho takový velmi nešťastný a mám z toho takový špatný pocit a myslím si, že tam ty chapadla toho řezníka by teoreticky nemůžeme vyloučit, že by v tomto případě nějakým způsobem na průnik spravedlnosti nezapůsobili. Čili to byl takovej, jsem si vytáhl takovej teď v hlavě, takovej případ, který mě zaujal, který si budu do smrti pamatovat, protože mučit nějakou starou paní tak nějakým obtloustým prasetem, to je vrchol hnusu. Ale navíc, já si myslím, že nejsou vystehnutí ani řada podezřelých, takže si myslím, že dochází tady v Mělníku takovému paradoxu, že on vlastně ten uvozovká chudák pachatel by se nemohl ani přiznat, protože on se na to nikdo neptá. A to je takový, bych řekl, už skoro zase druhá strana té mince. Třetí takový příklad, když chcete být konkrétní, tak se mi teď, jak se o tom povídám, tak se mi vybavuje, tak je příběh paní stařenky ze Žatce, kde se podle zase vyrozumění, které od policie dostávám zpětně, kde policii České republiky trvalo 5 měsíců, než se dohodla, kdo tu stařenku vůbec vyslechne. Čili jinými slovy, mělník se dohadoval s policií Louny o tom, kdo starou paní oběť vyslechne. Ono by se taky mohlo stát, že taková stará paní umře a my ztratíme základního svědka. A teď je otázka, je to náhoda nebo je to účel? A také bychom mohli pokračovat. Dál tady vidím absolutní absenci takzvaného znovu poznání pachatelů. Jo, měli by se těm lidem prostě ukazovat fotografie, ukazovat fotky podezřelých, prostě nějakým způsobem navádět k tomu, aby se znova jakoby to identifikovali ti pachatelé. To tady si myslím, dovolím si tvrdit, že taky neběží, ale mohli bychom se bavit o absenci dalších a dalších úvonů. Čili takové to moje přesvědčení o té slepotě a o té ztrátě iniciativy, nemluvím už vůbec o úřední povinnosti, je tady v tom Mělníku velmi pozoruhodné a já si dovolím tvrdit, a tvrdím to a budu to tvrdit dál, že to rozhodně není soubor čirých náhod. Tady v tom Mělníku tato slepota, tato ztráta iniciativy a tato zjevná ztráta úřední povinnosti nemůže být souborem čirých náhod a už vůbec ne po takovou dobu. Že už těch náhod tom Mělníku je tady příliš mnoho a myslím si, že ten slogan pomáhat a chránit je tady vůbec tak nějak obecně žalostná záležitost. A umím si dobře představit, že to selhání, který není žádnou náhodou, ale že by to mohlo být právě dílem klubíčka nebo přispěním díla klubíčka hadů. Ještě bych tady toho povídání doplnil taky o to, že jsem narazil ve svých sbírce informací na důstojníka krajského ředitelství České policie,
Pochopitelně jeho jméno neřeknu, protože jsem podával o tom dost obsáhlou zprávu Generální inspekci bezpečnostních sborů, protože u tohoto pána je zaprvé zajímavý, že je z Mělníka, působí v Mělníku, začínal svoji kariéru v Mělníku, on jako ostatně všichni ti policisté, co už dneska v Mělníku nejsou, tak v Mělníku začíná. To zní jako skoro jako kdyby Mělník měl být jakousi vstupní branou ke zločinu, jako kdo nepůsobil, jaký policajt nepůsobil v Mělníku, ten jako by nebyl, jo. Proto říkám kolébka šmejdů, jo, proto to říkám, to se všechno hodí a klubičko hadů, to je úplně to samý. Takže když se bavím tady o tom důstojníkovi krajského ředitelství Středočeského kraje, tak tam, když se podíváte třeba jen takové úplně pro úplně nástřel a začátek, když se podíváte na jeho přátelé, třeba na Facebooku, tak seznam těch přátel, jak kdyby vyskákal z rejstříku firem, anebo z databáze, a přes tady ta rejstřík firem potom z databáze třeba České obchodní inspekce nebo různých internetových diskuzí o různých podvodnicích. Ale jak se říká, vránek v ráně sedá, já mu nechci šát do svědomí, jestli kamarádi s kým si kamarádí, ale nemůžeme vyloučit, že to kamarádství není jenom to kamarádství s velkým K. Když už teda připustíme, že vránek v ráně sedá, že já bych s takovýma darebákama neměl ani rohošku stejnou. No, ale když se potom jako vrátím tady k tomu pánovi, tak jsem se k němu dozvěděl informaci, kterou jsem taky pochopitelně oznámil, protože silama nějaké takzvané soukromé detektivní činnosti a ani občanskou iniciativou nemůžete prostě odhalit trestnou činnost policisty, ani případnou trestnou činnost policisty, a už samo podezření patří plně do kompetence GIBSu. Tak jsem zachytil informaci, že tento důstojník zjišťuje takzvaně, co všecko Prousek ví a co všecko Prousek už napsal a co všecko Prousek už podal přes rameno analytiku. To znamená, že dneska víme, že policie má svý různý opatření, aby nedocházelo k úniku informací a každý náhled do elektronického spisu je nějakým způsobem evidován, tak tento pán to dělá tak, že si prostě zajde do kanceláře analytiků, kteří pochopitelně tam s těma informacemi pracují, a přesně tím se neobjeví nikdy jeho vstup do toho takzvaného spisu nebo do toho systému, a přesně zjišťuje, co ten Prousek všecko ví. A pochopitelně jsem taky ještě dostal poznatky o tom, koho všeho k tomu využívá, a za tady tím účelem potom s kým dál kamarádi, jinými slovy, kde nemůžeme vyloučit, a potom ty informace nějakým způsobem spotřebovává nebo vynáší. Když jsem potom zjistil, že tento současný policista zase ještě kamarádi s bývalým policistou, který dneska už je zase ale současným policistou, čili on odešel od policie z nějakého důvodu, byl v civilu, dělal tam takového podržtašku jednomu takovému z Bohatníkovi v okrese Mělník, tak se zase vrátil k policii. Já se skoro ptám, proč, když se tady měl tak dobře a sloužil, pracoval pod milionářem, možná miliardářem, proč se musel vrátit k policii. Buď se vrátil proto, protože Chobotnice potřebuje vysávat informace, co se děje, anebo asi je takovej, jak bych to řekl, uvědomený občan, že se u policie cítí líp, než dělat poskoka nějakému z Bohatníkovi, o něj bychom mohli taky diskutovat. A tenhle ten staronově vzniklý policista by měl sloužit snad v Kralupech nad Vltavou nebo Kostelci nad Labem, ale to oboje můžeme zkrátit tím, že to je opět okres Mělník. A z toho je mi jako opravdu smutno, protože si myslím, že, nebo jsem doposavat žil v tom, že policie prostě, že ten nábor k policii nebo příjem lidí k policii, že znám celou řadu mladých kluků, který by chtěl být policajtem, a jenom proto, že nepřeplavalo bazén, nebo neudělalo o 4 kliky víc nebo míň, nebo jak to tam mají, tak je nevemou. A potom na druhé straně jsou tady všelijaký takový existence pro mě podivný, který prostě od policie odcházejí, furt mají dveře otevřený, furt různě čarujou na všech stupních a tady jako by to nevidíme, jako by tady byla jakási slepota. Takže to jsou takový ty, jak když jste mi nabádala ty konkrétnosti, tak se mi vybavili tady ty konkrétnosti, které fungují v tom šmejdním biznisu. Jak to vypadá, tak na tom Mělník opravdu tady všechno souvisí se vším, a když jsem použil ten výraz klubičko hadů, tak opravdu to klubičko hadů je, a dokonce, abych zase byl trošičku konkrétnější, abych nebyl napomenut, že jsem obecný, tak když jsem se tady zmiňoval o tom krajském ředitelství, tak tady zmíním, že existují konkrétní informace, které si rozhodně zaslouží pořádného prověření, že by klubíčko hadů mělo mít své ocásky i na těch stupních,
jako je Generální inspekce bezpečnostních sborů, a to konkrétně u Středočeského kraje, kde zase najdeme vysokého mělnického důstojníka, který začínal na Mělníku, bydlí na Mělníku, slouží u Generální inspekce, no, na to konto tam slouží najednou i jeho manžel, záhy poté tam jde sloužit kamarád, záhy poté tam jde sloužit kamarád kamaráda, a můžete si mi zeptat, odkud všichni jsou, já vám řeknu z Mělníka. Takže zřejmě GIB Středočeského kraje má jedinou náborovou oblast Mělník. Když se zastavíme u toho klubička hadů, tak zjistíme, že jeden ocásek vede, signalizuje spojení s NCOZ, čili Centrálou pro organizovaný zločin. Tak teď se můžu zase ptát, já jako občan, laik, jak máme počítat organizovaný zločin, když ocásek od hada vede až do Národní centrály pro boj s organizovaným zločinem. To samý jsem se tuhle nedávno dostal k nějaké rozpravě, kde se jeden z lidí, neříkám, že on sám je šmejd, ale zase člověk, který se velmi dobře zná s těma kmotrama šmejdíma, tak se ohání s tím, jak chodí lyžovat a jak se velmi dobře baví s vysokým funkcionářem dopravní policie České republiky a tak dále, a tak dále. Čili na každém šprochu je pravdy trochu a myslím si, že to jsou informace, dneska už o nich mluvím proto, že jsou podané na centrále Generální inspekce bezpečnostních sborů a myslím si, že tato centrála pod novým vedením snad by měla být garantem toho, že se minimálně pořádně prošetří a že bude někdo schopen říct, ano, toto je pravda, nebo toto není pravda, ale na základě důkazů, a ne, že to odloží předem. Další bychom se mohli bavit o takový ty vazby, tady ty chobotnice toho gangu nebo toho klubička hadů, těch šmejdů, o průniku do justice nebo do komunální politiky, ale to bychom ten pořad měli 10-hodinový, tak to si dovolím přeskočit a doufám, že za to pokárnej nebudu. Teďka je pro mě zajímavá informace, proto jim mu jenom velmi stručně, ale hodí se do našeho povídání na téma policie, šmejdi a Mělník. A to je, že pracuji na tom, že se objevuje tady, nebo objevil jsem prasklinku, která signalizuje, že dokonce by mohli, říkám mohli, neříkám, že to tak je, mohli peníze ze šmejdího biznisu a zejména toho dřívějšího, toho 2008 až 2012, až 2014, téct do konkrétní politické strany a ke konkrétním politikům. Což teda je pro mě, z toho mi jde husí kůže, ale zatím v tomto stádiu, jak se informace nabral a budu je pochopitelně se jima probírat dál, tak si myslím, že to stojí za to, protože jestli by se potvrdilo, byť 5% z toho, jak jsem informace nabral, tak bychom měli rozhodně samostatný pořad. Proč tohle to všechno tady říkám, nebo respektive co mě u toho napadá? Já si totiž myslím, že nám tady v té České republice chybí taková osobnost, jako byl slovenský Honza Kuciak. Myslím teďka tím toho mladého kluka, toho novináře, který dopad chudák jak dopad. Ale já si myslím, že kdyby byl český Honza Kuciak, tak jenom v Mělníku by asi dočkal svého důchodu. Kdyby tady začal pracovat, opravdu to dělal tak, jako ten mladý kluk na tom Slovensku, tak by tady hodně lidem muselo být špatně. A to říkám, jak na ty komunální úrovni, tak na ty úrovni šmejdí Krakatice. Tak možná vy děláte něco podobného, akorát, že jste třeba o 20 let, nebo nevím kolik starší. Ne, ale děláte v podstatě něco podobného jako on, ne? No tak, já se o to snažím, ale vždycky pochopitelně novinář nebo prostě pracovník nějakého média má takovou tu lepší odezvu. Jo? Já to můžu dělat, ale buď se o tom bavím s váma nebo s někým z blízkého okolí, ale přeci jenom prostě veřejně fungující médium a víme dobře, teďka zrovna ráno jsem čet, prostě jak vláda a politici reagují na to, co se kde píše, co se kde říká, čili tady je daleko větší a i zároveň je to i dobrá ta prevence, takže si myslím, že ten novinář je určitě znamená mnohem a mnohem víc než třeba já a ideálně sloubení těch informací, které já teda mám a který ten novinář může lépe využít a i profesionálně lépe zpracovat. Jedna věc je trestní oznámení a jedna věc je medializace nějakých těch negativních věcí na veřejnost a zároveň, jak já říkám, musíme zmínit, a ani prevence není dost a to ta novinářská část je vždycky na tom lepší. Zároveň tady taky, ještě se bavím o té policie, tak bych rád zmínil, že ta pasivita policie, to už je každému jasný, že je tady pozoruhodně zjevná a pozoruhodně dlouhodobá.
čili já znova říkám a opakuju, že v tom nevidím rozhodně soubor náhod, tak daleko horší a daleko strašidelnější je pro mě pasivita ze strany okresního státního zastupitelství. Tento případ Šmejdů podle mě dostupných informací vede jistá paní doktorka Luciková, to je státní zástupkyně okresního státního zastupitelství Mělníku. Oni osobně se toho mediálně moc nedozvíme, dozvíme se pouze, mediálně byl svým způsobem negativně slavný pouze její manžel, ale ten zemřel a jak já říkám, o mrtvých jen dobře, ale najdeme o něm velmi zajímavé velmi zajímavou angažmá, nebo angažmá ve velmi zajímavé korupční kauze, která pochopitelně se rozkryla a odhalila, můžete se mi zeptat, kde, a já vám řeknu Mělníku, a dokonce tuto kauzu dělala protikorupční policie, nemohla ji dělat policie Mělník, a tuto kauzu dozorovalo okresní státní zastupitelství v Benešově, a můžeme se bavit asi proč, že jo? Protože když se s tím bylo potřeba pohnout a bylo potřeba odhalit penízky, komu tekli a kam tekli a jak se čarovalo ve fotbale někde v roce 2013, tak to muselo nakonec dělat chudák zastupitelství Benešov a státní zástupci z Benešova, protože tady by to asi dopadlo tragicky, aspoň si to můžeme myslet, jiný důvod tam potom nevidím. Jenom taková zajímavost je, že potom soudní síň v Mělníku údajně praskala ve švech, jak byla plná samotných pachatelů. Takže to je jinak k tomu Mělníku. Další věc, kdyby to všechno byla soubor náhod, jak se mi některé ty složky snaží jakoby vnucovat nebo vnutit, tak tady, jak jsem říkal, ty skořápkové firmy, ten biznis, už to nebudu opakovat, jinými slovy, ta Chobotnice přece nemůže fungovat 20 let. Kdyby to byly nějaké prouskové smyšlenky, nějaké prouskové náhodnosti, nějaké prouskové fabulace, jak dokonce řekla jedna paní právnička, tak to tady nemůže fungovat 20 let, nebudeme tady mít škodu bezmála 5 milionů, nebudu jenom já mít těch 122 obětí, ale ono v tom našem státě těch obětí tisíce a tak dále a tak dále. A kdyby to neměli, k tomu bychom tady neměli moře pozoruhodných sebevražd, pár zajímavých, budeme říkat, dopravních nehod, ale na tom taky ještě dělám a budu dělat, a to bude taky si myslím velmi zajímavý téma, a mám přislíbenou pomoc jednoho novináře, a to o to větší to potom bude téma. Dál si myslím, že ty inkasované peníze by dneska nebylo problém najít zaúčtovány a zdaněny, ale ono nenajdeme ani zaúčtovány, natož pak zdaněny. Já jsem policii poskytoval náhled na obchodní rejstřík, na sbírku listin, kde asi 9 nebo 11 těch skořápkových firm tam nemá vedeno účetnictví několik let, neznám tomu zpětnou vazbu, zřejmě to policie nevidí nebo vidět nechce. Ale ono, kdyby jsme se podívali na účetnictví všech těch 120, nebo když jsem to říkal, tak jsem papírek odložil, těch skořápkových firm, tak ho tam nemá skoro ani jedna. Ale zase je tady jakási slepota, nebudu to dál komentovat. Určitě bychom, kdyby to byly všechno fabulace a smyšlenky, tak bychom nemohli mluvit o firmách Cofidis nebo Home Credit, který Chobotnice s radostí využívá při zprostředkovávání úvěrů o něm stařečkům, a určitě by tyto firmy dohledali z účetnictví, komu vyplatili nejenom ten úvěr, nebo taky jak ten chudák, ten úvěrista nebo ten konzument toho úvěru dneska dopad, ale možná by nám taky uměli dohledat, kolik provizí za ty úvěry a komu vyplatili. A my bychom se potom mohli podívat právě s takovým českým kuciakem na to, jak ta druhá strana, čili ti zprostředkovatelé, pokud vůbec byli praví a měli právo vystupovat jako zprostředkovatelé, jak je zdanili, přiznali, užili a tak dále a tak dále. Čili určitě... Home Credit je docela zajímavé, Home Credit je Petr Kellner, že? Já nevím, že to je Petr Kellner, ale na úvěrových smlouvách a na smlouvách od těch obětí Šmejdů jsem se s těmato dvouma, budu říkat, já nevím, firmama, jo, setkával velmi často. Cofidis a Home Credit figurovali na každý druhý tý růžový, zelený, bílý smlouvě, který byly uzavírány na těch, hlavně na těch předváděčkách. Takže já si myslím, že to je obrovská výzva pro finanční správu, protože to je finanční správa policie by byla pracovat ruku v ruce, ale zase si myslím, že to tak v praxi kolikrát není, ale spíš bych viděl, že to tak není z pozice
nezájmu té policie než té finanční správy, i když je tady taky zase trošičku, bych viděl i takový úkol pro ty zákonodárce, protože si myslím, že mnohdy ta finanční správa vůči té policii je taková až zbytečně utajená. On mi tam začal takový začarovaný kruh, kde bychom se mohli bavit o 3 letech a 10 letech a účetnictví, ale tím teďka nebudu tady zdržovat. To znamená, že ty jinými slovy, když to shrnu, ten problém toho mělnická, problém těch mělnických krakatice, chobotnice, problém toho mělnického gangu, toho mělnického organizovaného zločinu, tak tady rozhodně ty signály o pozoruhodných policejních vazbách a přístupech a toho propletení rozhodně existují a myslím si, že jestli je někdo se vyvrátí, tak je musí vyvrátit jedině důkazně. To znamená, že nám třeba, když si půjčí teďka trestní řád, říká, že se mají zajišťovat důkazy ve prospěch i neprospěch pachatele, tak v tomto úhlu pohledu takhle uvažuji teďka, jak se říká, nahlas. Znamená, buď to musí mít důkazy o tom, že ten člověk v tom figuruje, anebo nefiguruje, ale nemůžu o tom, že v pozici policisty, v pozici státního zástupce spekulovat. Oznamovatel může oznamovat, ale policie musí vyšetřovat a jak jsme si řekli, policie služba veřejnosti, musí sloužit veřejnosti a měla by pracovat důsledně, iniciativně a ne šablonovitě a tak dále a tak dále. Čili já si myslím, že tady ten, že ten, jak řekneme teďka úplně na závěr, mělník kolébka šmejdů, anebo také můžeme říct teda mělnická chobotnice, by si určitě zasloužila speciální komisi ministra vnitra, která by prostě v tom udělala, by do toho vnesla čistý vzduch, prostě by to tady provětrala a určitě by si zasloužila něco, jako řeknu, speciálního státního zástupce. To znamená někoho, kdo nemá žádné vazby k tomu mělníku a když to šlo u toho fotbalu a udělal to Benešov a udělal to dobře, proč by to nešlo u ty mělnické chobotnice, která tady 15 let okrádá lidi v tomto státě a někteří se pořád tváří, jako že to tak není, ale ono to tak je. Takže tolik asi bych řekl tomu mělníku. Hovoří Zbyněk Prousek, detektiv, lovec šmejdů, který je hostem u nás na Svobodném vysílači CS. Dnešní večer od mikrofonu zdraví Vítek, po písničce pokračujeme dál, hezký večer. Detektiv Zbyněk Prousek, lovec šmejdů, je hostem u nás na Svobodném vysílači, provází nás dnešním večerem od mikrofonu zdraví Vítek a my pokračujeme dál, aby jsme si tady shrnuli různé úhle, jejímž optikou můžeme pohlížet právě na krakatici, chobotnici šmejdů z různých úhlů, z různých pozic a tak dále. Vy jste zmínil jinou ligu. To zní poněkud tajemně. Naznačuje to, že se dostáváme do vyšších pater. Jak jste to myslel ohledně té jiné ligy nebo vyšší ligy a tak dále? Protože samozřejmě tak nějak chápeme a vy, kteří jste poslouchali naše předchozí 4 pořady, tak už rozumíte tomu, že jsou tady určitá patra hierarchie řádu, kdy každý má přidělený určitý úkol, který je mu svěřen a ten vykonává podle svého nejlepšího svědomí a svědomí, i když to svědomí tady je hodně diskutabilní pojem. Ale co jste myslel tady tou vyšší ligou, pokud bychom se tady měli už soustředit na jakési završení naší dnešní debaty o krakatici šmejdů? Tak s tou ligou jsem myslel tam, jak jsem to říkal, že obecně máme nějakou rovnici pachatel versus policajt. A já jsem říkal, že tady v těch podmínkách je to trošičku jiná liga, protože tady máme mělnický pachatel a mělnický policajt. A tak, jak jsem o tom hovořil, už ten posluchač a každý rozumný člověk ví, že tady to není asi úplně všecko koše a není to, jak to má být. Ale taky jsem v úvodu říkal, že tu policii musíme vnímat i v té obecní rovině, jako tu službu veřejnosti. A já využiju toho, že můžu říct svůj občanský názor veřejně i na tu policii, nejen na tu mělnickou, ale i obecně. A já si myslím, že nejenom ta mělnická, ale že obecně nám ta naše česká policie v posledním období tak nějak obecně nefunguje. Já často se určitě mi dáte za pravdu a možná i řada posluchačů mi dá za pravdu, že často se setkáváme s tím, že ta policie nebo ti policisté, aby jsme byli konkrétnější, brečí, že mají nízké platy, brečí, že jim neplatí přesčasy, stěžují si, že pořád musí jenom úřadovat, že mají moc elektronizace v dokumentování ty činnosti a tak dále a tak dále. Ale to je sice hezký, ale zase z druhé strany se potom dozvídáme, jak tam nějaký policajt lítá s pistolí po silnici, jak policajti se fotějí s kájinkem, dozvídáme se, jak roste počet bílých koní ve firmách a jak jste to sám říkal, a naší takzvané hospodářské policii to příliš asi nevadí. Dozvídáme se o úplacích,
policistů na dálnici D1. Dozvídáme se, jak nejvyšší patra policie jsou prorostlá zločinem z oficiálních zdrojů. Dozvídáme se z médií a můžu říct takzvaně nadneseně denně o tom, jak prorůstají různý klientelistické vazby do struktur policie. Já bych tady o tom třeba mohl mluvit v nastupní okres, kdybychom mohli řešit ožralého starostu a přístup policie, ale to tady řešit nebudu, my máme takovou raritu výdelníku, my tady máme pana starostu, který bez dvou decí vína snad nemůže ani chodit. A on dokonce i potom jezdí. A jeden den byl schopný udělat 3 dopravní nehody. Ale to je nic, to jsem odbočil. Ukazuje to celkově na špatný vztah u policie a dokonce mě strašně jako vždycky rdousej takový ty zprávy o tom, že z policie uniká informace. Já si vždycky promítám teďka, díky tomu, že dělám přes 4 roky na tom problému ty mělnické chobotnice, tak se jako vždycky snažím všecko s tím porovnávat. Ty obecní informace na seznamu CZ, v televizi, v rádiu a tak dále. Porovnávám, jestli to teda a vždycky nacházím takovou nějakou schodu anebo nejlépe nějakou specifiku. Jo, jestli je prostě veřejný nějaký vysoký činitel typu nejvyššího státního zástupce Zemana hovoří o úniku informací od policie, no tak, v tom měníku je to takzvaně tuplem. Jestliže někdo hovoří o klientelistických vazbách, který pronikají do policie, no tak na tom měníku je to tuplem. Jo, čili proto takové informace prostě sbírám, ale zároveň, jak jsem říkal o tom zrcadle, ono to ukazuje, že vůbec, že takové informace jsou, ne že pronikají, to oni by byli rádi, kdyby nepronikali, ale že pronikají a do těch médií a do té veřejnosti, tak to ukazuje, a já to teda vnímám osobně, že ten stav u policie je obecně špatný. Konec konců podívejme se třeba na silniční provoz, to je jedním slovem děs. Dneska jít po silnici, to jste jednou nohou ve špitále a jednou nohou v márnici a dopravní hodovoz klesá, kázeň na silnici je děsná, kamiony, dálnice, o tom vůbec nemluvme, teda nová aféra, tam někde to, ta dálnice D1, sníh a podobně, kázeň a tak dál. A pak jsem sledoval třeba i televizní debatu, kde si vlastně stěžují lidi, kteří by si to měli řešit, tak si stěžují na to, že ta policie nezakročuje, nezajímá jí to a zase nemá lidi, ale já si myslím, že jsem třeba u ty dopravy teďka obecně, jak úplně od těch obočnice odskočím, že dopravák nemá chlastat kafe v kanceláři, ale má mít bílou čepici a být na silnici od rána do večera a tam nemá řešit, nebo prioritně by tam měl řešit takový ty dopravní prasárny, než kontrolovat, jestli náhodou máte v autě nebo nemáte lékárničku, když dneska ta záchranná služba to je někde úplně trošku jinde. Další věc, podívejme se na drogy. Drogy dneska o tom nový policejní prezident, pan magister Švejdar, hovoří o tom, že drogy jsou problém. Ano, drogy dneska to vidí každý rodič, každý, kdo provází dítě před školu. Dneska se drogy snad prodávají nebo distribuují lepší než hladká mouka. Ale mi to tak nějak připadá, že tu policii to tak nějak moc nezajímá. My třeba tady v Mělníku na stupni okres máme 2 chlapy, 2 policajti, kteří se tím mají zabývat. No to kdyby se rozkrájeli, tak to nemůžou stihnout. A při předávání nějaký poznatku o drogách pak nevidíte stejně žádnej efekt předání těch poznatků. Korupce, to je další děs. Korupce v policii, další děs, o které média mluví. Čili mnohdy by se opravdu člověk nějakého toho typu investigativního novináře mnohdy by se bál víc těch nespolehlivých policajtů než těch ryzích zločinců. Dneska prostě to propojení mezi zločinem a policií nemůžeme vyloučit a naopak řada informací ukazuje, že je to čím dál větší a větší a dokonce už jsem to taky jenom tady zmiňoval, o tom mluvil i slovenské prezident Kiska na Slovensku, ale já si myslím, že to není žádná výjimka, že kdyby chvilku žil u nás, tak může mluvit u nás úplně stejně, nelíh hůř. Hospodářská kriminalita, děs, přitom hospodářská kriminalita, jak sám nazýval pan prezident Zeman, je rakovina tady toho státu. Já to taky tak vnímám, já se tím úplně srdečně stotožňuju. Prostě ve Spojených státech je hospodářská trestná činnost jakoby nadneseně, teď to řeknu, jak mi nechytá za slovíčko, víc jak vražda, víc jak násilná trestná činnost, protože poškoduje stát, a když nemá stát peníze, tak pochopitelně nemůže zabezpečovat sociální politiku, zdravotní politiku a nemůže ani lidi bránit právě tou účinnou policií a tak dále, jestliže nemá peníze. A my tady necháváme tít peníze do daňových rájů, my tady jsme slepí proti různým pánům podnikatelům, kteří se vozí v Audinách posledního typu, ale daňové přiznání 0 a podobně. Čili já si myslím, že tady je obrovská rezerva v práci policie a proto si myslím, že policie, to je jeden z důvodů, proč já tvrdím, že policie obecně nefunguje.
Jo, pořád se někam pospíchá v té policii a přitom to nikam nevede. Jo, kupujou, podle mě, sice se hodně moc se vede taková ta jakože kampaň, aby ta policie byla vidět, či drahý auta, barevný auta, ale já si myslím, že vždycky z toho jakoby skutek utek, čili máme tady drahý auta, drahý výstroj, ale už se nikdo neptá na výsledky ty policie a výsledky by měly být vidět mezi těma občanama a ne, že se bojíte jet metrem, že se bojíte večer vyjít od marketu k autu, že se bojíte si ráno toho marketu to auto vůbec ještě najdete, že ho necháte a jiný věci, že se bojíte o děti, které jdou do školy, jestli přijdou zdrogovaný, jestli je tam získá nějaká konzumentní mafie drog a tak podobně a tak podobně. Dál si myslím, že u té policie nefunguje vůbec nějaká iniciativa. Dneska, jestli já tady vždycky říkám, v místě, v tom mělníku, říkám, jestli se tady, říkám svým kamarádům, víte, čeho se tady náš policajt nejvíc bojí? Každý zkouší všechno možné odpovědi, já vždycky říkám, víte, čeho se nejvíc bojí? Oznámení. Oznámení se policajt bojí jako čert kříže. Protože to smrdí prací, to smrdí nějakou úřední povinností a k tomu se také ještě dostanu. Čili iniciativa nula, úřední povinnost nula. Potom myslím si, že z mý strany kritikou je bod, kdy tak nějak jako z dostupné informací pozoruju, že ti policisté v tom terénu nebo při přijetí oznámení nebo při zpracovávání nějakého nápadu nepracují v rámci zákona, ale vnáší do toho nějaký svý moudra a svý úvahy. Jo, řeknu třeba příklad, oznámíte vloupání do vozidla a on začne řešit, no to se tady pod mě vůbec neměl nechávat stát, to s tím můžete počítat. Takovýhle kecí, ať si ten policajt nechá na koledu, ať přijme oznámení, řeší tu událost, která nastala a to úsilí, ať věnuje tomu vypátrat toho pachatele a ne tomu, kde já se rozhodnu ponechat nějakou svoji věc, pokud tím neporušuji zákon. Protože občan může dělat všechno, či zákon neporušuje a policie, jiný místo vystávání by měla dělat podle ústavy všechno to, k čemu zákon zmocňuje. Čili k tomu se dostávám i k tomu, že si myslím, že ta kriminalita, jak nám tady propaganda tvrdí, neklesá, ale naopak, já si myslím, že roste, čili nesouhlasím, nestotožňuji se. Možná spousta lidí rezignovala na to oznamování, protože ví, kam v podstatě to vede a ta kriminalita tady narůstá akorát tím způsobem, že není oficiálně deklarovaná v rámci policejních statistik, protože spousta lidí se na to prostě vykašle, třeba i po předchozích zkušenostech s jaksi nevyšetřováním těch předchozích oznámení a tak dále. Tak, přesně tak, to jste mi teďka nahrál na moji strunku, protože já jsem skončil u toho, když jsem říkal, že propaganda nám tady tvrdí, že kriminalita klesá a objasněnost roste. Já znovu opakuju, že s tím nesouhlasím a teď jste mi přesně hrál, protože si myslím, že ty statistiky nejsou takový, jaký by měly být. Za prvé si myslím, že se manipulativně odmítají oznámení, takže se do ty statistiky nedostane celá řada věcí, které by normálně tam měla být. To znamená, že se odmítají oznámení a do těch statistik se podle mě dostupných informací nepromítají tzv. Odložené případy. Ale já se k tomu ještě vrátím. Čili já se domnívám, že kriminalita rozhodně neklesá. Potom si myslím, že jedním z bodů tady té propagandy o tom, že klesá a že objasněnost roste, je i taková ta politická vůle, aby jsme při porovnání se zeměmi Evropské unie nevykazovali právě tak hroznou kriminalitu, když já si myslím, že morálka našich lidí a celkově, že to prostě kleslo, že my jsme tady, sice chceme budovat demokracii, ale budujeme tady něco trošičku jiného. Ale další věc je, co tady já vnímám jako občan špatně a i při ty své práci to vnímám špatně, že se strašně jakoby jde a propaguje úsilí vyvinutý a výsledky v takzvané bagatelní delikvenci, to znamená na úkor toho, že závažná kriminalita se prostě vidět snad ani nechce. A když se vidí, tak i ta policie neumí ani vyšetřit. Já si tomu taky ještě budu chtít snad na to, až bude čas. Ale prostě, když to řeknu zase lidský, zloděje Tatranek, prostě tak na něm se předvedeme, ale jestliže tady máme nějakého prostě člověka typu Bakala, no tak budeme dělat, že ho tady vlastně není, podáme mu ruku a on tu bude žádný občan, nebo se s tím vyfotíme, to bude ještě lepší. Čili tím se dostávám k těm, když jsem tady zmiňoval ty odložený případů, já si myslím, on to je konkrétně ten paragraf 159 a/1, ale já tady nechci teďka, abych nebyl
nasčen nějakého machrování nějakým paragrafem, jenom protože znám dva nebo tři celého zákonníku, to rozhodně ne. A, tak ono je to důležité, citovat ty paragrafy. Určitě se někteří z obětí nebo někteří oznamovatelé se setkali s takzvaným paragrafem 159a/1 trestního řádu. To je takzvané odložení nebo jiné vyřízení věcí a je to naší policií České republiky s oblibou využíváno a já tomu říkám, že to je taková jakási náhrada skutečního, pečlivého a svědomitého, jak bych to řekl, učinění všech těch potřebných šetření a všech těch potřebných opatření k tomu, aby se ten pachatel opravdu našel, aby se usvědčil, aby mohl být předán tomu spravedlivému procesu. Tak to prostě. To je taková docela vtipná klička, že na policii voláme číslo 158 a ten paragraf na odklad je 159. možná byste to hezky pamatovali, víte? Ono možná by pomalu bylo na to dát podnět, aby měli číslo 159 a hned by se vědělo, která bije. Jasně. A teď se mi rozesmál, až mi zaskočila syna do krku. Jo? Takže myslím si, že poškození i oznamovatelé se s tím setkali, že to je taková, se taky setkali neprve s tím odložením nebo odložením takovou oblíbenou policijní větou, ale mohli se také setkat s tím, že to policie takzvaně teda, jak oni říkají, nabere a po měsíci jim pošle papír, usnesení, kde mají odvolání na paragraf 159a, myslím, že to je odstavec 5, že teda se ten skutek nastal, ale policejní činností se nepodařilo zjistit pachatele a tak tím pádem tu věc ukončujou, odkládají a když se ten pachatel dodatečně najde, tak budou v řízení pokračovat. Já tvrdím na svatého dindy, to bude jindy, už nikdy se ničem nepokračuje, čest výjimkám, ale bavíme se o systémově, ne o výjimkách. Takže si myslím, že protože mám i takový, jsem se setkal s takovými informacemi, nevím, do jaké míry jsou pravdivé, že některé obvodní oddělení a někteří policajti na nich už když oznámení přijímají, tak ho tak dávají do počítače, do paměti, na takzvané odložení a automaticky 30. den ten počítač ráno vyplivne tu věc jako odloženou a nedělá se v tom téměř vůbec nic. Konec konců v praxi mě celá řada oznamovatelů anebo poškození dá zapravdu, když třeba v paneláku budete hlásit, já nevím, krádež sklepní koje nebo vykradený nějaký komory, řeknu teďka ve čtvrtém patře, či přesně v půlce baráku, tak se určitě nesetká s tím, že by vůbec v tom baráku nějaký policajt chodil a někoho se na něco ptal, jinými slovy, přesně přijme oznámení, počká 30 dnů a napíše mu, že teda skutek sice nastal, ale pachatele se nepodařilo vypátrat. A když se takhle teďka bavím, tak se mi ještě vybavuje takovej úplně univerzální oblíbená schovávačka naší policie, a to je paragraf 12. Ten je pro změnu v trestním zákoně, ne v trestním řádu. A to je takový paragraf, který se hodí proto, že vám policie jako laikovi nebo prostě oznamovateli, kdy vycítí, že nejste nějak právně orientovaný, právně zdatný, tak vám bude nutit, že všechno to oznamujete občanskou právní spor. Prosím vás, to je u policie tak kouzelné slovo, že kdybyste přijeli hlavu pod paží, tak jsou schopni tvrdit, že to je výsledek smlouvy a tu hlavu uřízli tomu druhému jenom proto, že on to chtěl. Jo, čili někteří ti, já tomu říkám všemu tady ty kategorii, tomu odstavci 1, odstavci 5 i tady tomu paragrafu 12, já to všechno shrnuju jako laik do takového názvosloví a tady těm hrdiným policistům říkám, že to jsou policejní odkladači. Oni prostě, než aby to vyšetřili a to úsilí, aby věnovali tomu, tak veškeré úsilí věnují tomu, aby to prostě odložili a tím, co mohli udělat mašličku, spis dát do skříně nebo v počítači odpiknout jako vyřízeno a hrdiný policijní odkladač má takzvaně splněno. Ale zase se mi teďka vybavuje, že tohleto pochopitelně velmi úzce souvisí s tím šmejdím biznisem, jak jinak bych se k tomu snad ani nedostal, protože zase nejsem, že bych denně něco oznamoval, ani lidi z mého okolí, ale v tom šmejdím biznisu zpestřím tady to, že byste se až divil, co jsou někteří pitomci schopní do těch usnesení o odložení věcí vyplkat. To když potom dáte přečíst nějakému advokátovi nebo někomu, kdo prostě má všech pět pohromadě, tak to už není úsměvné, to je žalostné. Co tam někdy jsou schopni někteří, říkám někteří pitomci, opravdu co jsou schopni vyplkat a jak jsou schopni odůvodnit takzvané odložení věcí, anebo odůvodnit právě ten zmíněný občanskoprávní spor. Tam je akorát takový trošičku smutný, že na konci bývá kulatý razítko a to kulatý razítko bohužel není fotografie toho dotyčného
příslušného policejního odkladače, ale je tam na něm státní znak a to je symbol státu, to znamená, že potom takové usnesení je zároveň i vizitkou toho státu a to už je z občanského pohledu pro mě svým způsobem smutný. Další věc, co mě zaráží u té policie dneska, tak je to úsilí, které jsou to enormní úsilí, kteří jsou někteří policajti a bohužel ve většině případů schopni vyvinout k tomu, aby ten případ takzvaně vůbec nenabrali. To znamená, oznamovatel někam přivolá, když pomineme, že přijdou z pravidla pozdě, pak se neumějí absolutně základně chovat, nějaký pozdravení a nějaký společenský chování nula, jo, ruce za opaskem a tak dále, já tím nechci zdržovat, tak potom se vyrůjme ty podstatě. A teď vidíte, já jsem to viděl několikrát, jo, tady byl takový případ mění, kdy tady Vietnamec hlásil nějakou krádež a útěk pachatele s nějakým zbožím. Co tam ta hlídka půl hodiny předváděla k tomu, že toho pachatele stejně nenajdou a že to nemá cenu a že dneska máme zákony na nic a ono vlastně nemá vůbec nic. A hlavně největší problém bylo, proč je vůbec někdo volal a proč tam teda museli bejt, ale oni tam museli bejt, protože tam operační poslal, oni by tam přeci vlastně nějak nejeli a proč vlastně ten Vietnamec není ve Vietnamu a tak dále a tak dále. Prostě hrůza. Čili to je zase takový problém, který mě osobně hrozně dráždí, jo, a zase se to shrnu, to úsilí k tomu, aby to oznámení nemuseli nabrat. To přesvědčování, to oznamovatele, prostě ne, tam to tak nemá být. On tam má přijet, má nabrat všechno a pak to má nějakým způsobem právně kvalifikovat, řešit, ale tím nebudu zdržovat. No a další věc je, a to je, o to je to žalostnější, že tady ty postupy a tady ty přístupy jim bohužel prochází i u takzvaných dozorových státních zástupců. To je teda už velmi žalostný, protože to by měl být garant spravedlnosti a zákonnosti, ale jak jsem říkal, u nás to je velmi problematická instituce z mého úhlu pohledu, ale myslím si, že instituce státní zastupitelství si zaslouží úplně samostatné povídání a tady bych se o tom rozšířovat nechtěl už jenom proto, že se nechci rozčílit. Čili jaké bych tomu dal tady v té etapě povídání nějaký závěr? Já si myslím, že případ jednoduchý, časově náročný, ideálně od počátku se známým pachatelem, to zdůrazňuju, potom bez kamarádského vztahu na některého z policajtů, a pachatelem, který se plně doznává, tak ten se možná dočká nějakého objasnění, vyšetření a nějakého závěru policejního. Ale v opačném případě, to znamená případ složitej, časově náročnej, s pachatelem a zpravidla neznámým, nebo s pachatelem, který má kamarádský vztahy na policii, popírá tu věc, tak si dovoluju velmi důvodně pochybovat o tom, že to dopadne zdárně. A o nějakých manipulativních praktikách a výpovědích, to je potom už věc další, ale malinko se teda ještě u ní zastavím, že určitě se někdo, kdo byl na policii v roli oznamovatele nebo poškozeného, setkal s tím, že ti policisté mají ve zvyku jakoby za něj tu výpověď psát a podsouvají mu tam různá slovíčka, manipulují s tou výpovědí, čili já bych tady se přikláněl k tomu, aby ta výpověď byla vždycky psaná tak, jak i ten člověk říká, kde říká prostě nějaký vulgarismus, aby tam byl, když mluví přímou řečí, aby to bylo přímou řečí a nepřipouštět to, aby ten, přeci jenom je to někdy pro tu laickou veřejnost, pro to oznamovatele nebo poškozenýho, přeci jenom je to svým způsobem odborník a on umí to udělat tak, aby už když to přijímá, už když to píše, tak to manipuluje tak, aby to mohl vzadu, má červíčka v hlavě, jak to právě na nějakým slovíčku, který on si tam vsune, to hned poté za pohodinky takzvaně odloží, anebo z toho vyrobí onen kouzelný občanskoprávní spor. Víte, ona pro mě vůbec, vymahatelnost zákonů tady v naší zemičce, je obecně takovou trpkou zkušeností. Já mám stále větší dojem a pocit, že ta vymahatelnost zákonů tady pokulhává. A ono opravdu, když to vemete, že se bavíte s lidmi, a to vy jako pracovník média se určitě bavíte s mnoha lidmi, ale já, když se bavím s různýma lidmi z kteréhokoliv oboru, ze zdravotnictví, tamhle z toho, tak každý si ve finále stěžuje, že jakoby se nemůže domoci toho, co ten zákon říká. To znamená, že vypadá to teda, že zákonodárce chrlí zákony, ale nikdo už se nezabývá tím, jestli ty zákony jsou vymáhány a jestli jsou vůbec vynutitelný. A taky některé právní normy tady máme takzvaně bezzubí, to je další problém, ale to, o tom bych mluvit nechtěl, bavíme se o policii.
A pak je tady ještě taková poslední věc, kterou taky pozoruju a čím dál víc to vnímám, jakou ta policie vyvíjí úsilí, když už teda ten případ takzvaně musí nabrat, oznamovat a na tom trvá, nebo teda z úřední povinnosti to nějak prostě se to vyskytne ten problém. Jako co dopravní nehoda, ta se nedá zamít pod koberec, dá se potom pochopitelně čarovat, ale vznikne, tak jakou ta policie vyvíjí, ta nezdravá policie, úsilí k tomu, aby to takzvaně zase nemuseli dělat s využitím místní příslušnosti. Oni jsou schopni prostě, první co přemýšlí, ne kdo je pachatel a jak se bude dostat na kobylku, ale není to náhodou kolegů, řeknu teďka mělník, není to neratovičáků, není to kraupáků, není to tamhle těch, jo, to je taky takový až žalostný prostě, jo. A oni potom si najednou hrozně hrají na tu urputnost teritoriálního působení a ty místní příslušnosti, ale to, ta urputnost není na těch místcevách stejná s urputností jednat v rámci spravedlnosti a jednat v zájmu toho, aby pachatela byl odhalen a tak dále. Co říct závěrem, abychom opravdu nás letí čas, tak máme nějakých 5 minut dokonce, tak co říct závěrem, my jsme tu v podstatě probrali různé záležitosti, kterými se policie snaží buď odkládat, nebo nějakým způsobem mařit vyšetřování s cílem dopadnout toho pravého pachatele, nějakým způsobem, aby ta represivní složka fungovala opravdu takovým způsobem, aby občan měl pocit zastání právě těch jejich případů, což je samozřejmě mizivé úrovni. My jsme si tu samozřejmě vykládali o tom, že statistiky odhalení zločinnosti takže klesají, ale ve výsledku vlastně ta pravda je asi taková, že lidé pomalu rezignují na ohlašování nějakých trestných činností právě z toho titulu, že necítí jak si to zastání, vyšetřování od policie na různých úrovních. Ale jak bychom to tady měli ukončit, to naše povídání v následující 5 minutách, tak zhruba. Tak, když pan Mekrku 5 minut, co bych tak asi honem řekl, já ve stresu toho vždycky nikdy moc neumím, ale řekl bych to asi tak, že držel bych se toho, čím jsme, na konci bych se držel toho, čím jsme spolu začínali tu debatu, že policie je službou veřejnosti a veřejnost by tu policii měla kontrolovat a podle mého názoru vyžadovat, aby ty úkoly byly plněny kvalitně. Čili bedlivě to sledovat, vyžadovat důslednost, vyžadovat pečlivost, vyžadovat preciznost, vyžadovat nestrannost a hlavně vyžadovat zjevné výsledky, nespokojovat se s tím, že prostě mi přijde nějaký canc, nějaký papír, jak se něco nepodařilo, nebo to není, odvolávat se proti tomu, stěžovat si na to, prostě využívat instituci zástupců, konec konců státní zástupce zaplat 100 a více tisíc, tam není určitě pro srandu, je tam proto, aby garantoval spravedlnost, čili jít si občansky za tím. To je takový ten úplně úvod. A potom se přikláním k tomu, tak trošičku, že my vůbec ty společnosti už dneska upouštím o to nazývat věci pravými jmény. No, my se dneska bojíme říct o cikánovi, že cikán, my se bojíme říct o zloději, že je zloděj, my se bojíme celou řadu nazývat věci pravými jmény, čili v tom pozitivním slova smyslu, nebojíme se za tou policií vidět konkrétní lidi. Tohoto policie to vypadá jako instituce, nebo dokonce taková jakoby mocná instituce, ale já třeba když kritizuju tady, řeknu konkrétně v nějaké konkrétní věci, konkrétní policii, tedy v mém případě mělnickou policii, tak za ní vidím konkrétního člověka. Říkám si, kdo tu policii řídí, přeci za ní zodpovídá nějaký ředitel, v našem případě to je pan plukovník Jirouš tady na Mělníku. Když se budeme bavit dál o policii střední Čechy, tak tam je pan plukovník Kučera. Když se budeme bavit o policejním prezidiu, máme tam nového pana plukovníka Švejdera. Čili musíme si myslím jako občany, protože jiným z toho, když truhlář vyrábí a je to OSVČ, tak si každý stěžuje na toho truhláře Frantu Flintu. Čili nestěžujeme se na policii, ale musíme vidět jako občani v té nekvalitní práci ty policie nebo těch nekvalitních jevech ty policie konkrétní lidi. Jestliže prostě je tady nějaký nešvár, tak to ten či onen ředitel dělá špatně. Nebo ten či onen policejní prezident ten rezort řídí špatně. A takhle se dostaneme až k tomu, že vlastně jsme všichni voliči a jestli máme policii, která má ministra vnitra pana Hamáčka a pan Hamáček je představitel ČSSD, no tak nevolme ČSSD, jestliže policie si myslíme, nebo já konkrétně si myslím, že nefunguje, tak přece nemůžu volit politika za tu politickou stranu, která mě nebrání jako občana, která prostě policie, která pokulhává a kde jsou prostě rezervy. Čili já, abych se vrátil k tomu jádru pudla, myslím si, že na škodu rozhodně pro nás, pro občany není za vším vidět konkrétního člověka, konkrétního ministra, konkrétního prezidenta policejního, konkrétního ředitele, konkrétního ředitele okresu, kraje, obvodního oddělení a tak dále.
A myslím si, že když prostě my jako občani budeme využívat toho těch našich petičních práv, těch našich práv a stížností a podobně, dovolávat se těch našich práv, tak nemůže přeci dejt na stupni okres, kraj, člověk, na kterého bude 20, 50, 60 stížností, neřeknu od jednoho člověka, to může být účelové, ale obecně různých, takový člověk tam přeci nemůže ten post obhájit. Tak to by si myslím, že je taky takový jako... prostě kudy jít. Je to z mýho pohledu občana nějaká cesta, než prostě kvákat někde u piva, jak je to všechno špatně, ne. Řešit to tady s těma lidma, objednávat se na návštěvy, chodit za politikama, dávat jim svý problémy, předestírat jim ty problémy a taky zároveň čekat na to, jak si vyřešejí a potom s nima takzvaně účtovat. Tak kamaráde, my jsme tě tady seznámili se 4-5 problémama a prostě tak nám jde účet ze své funkce, nemáš, no tak prostě tě nebudu příště volit, nebudu tě prosazovat na ty politické linii a na ty pracovně právní linii, halt musíme využívat nadřízený stupňů orgánů, ale prostě něco pro to dělat. Já úplně na závěr tady připomenu, jsem se jednou setkal někde a už jsem taky o tom možná mluvil, jak bývalý ministr spravedlnosti, myslím, že to byl pan Pelikán, myslím, že jsme se o tom bavili i spolu, jo, jak přiznává, že prostě některé orgány činné v trestním řízení, myslím, že to byla kauza Mototechna, přivírají oči a dokonce tam tenkrát, myslím, že použil větu, ale někdy i záměrně. Další tady, existuje tady jakýsi poslanec pan Štětina, kde jsem zachytil někde v médiích, jak hovoří, že v tomto státě se kradlo, krade a bude krást. A pokud se nezmění zásadní přístup k těmto zlodějinám, dopadneme špatně. Pak jsem tady mám, co jsem si vytáhl, připravil citát pana poslance Mackovíka, který zase říká, nejsme schopni právní systém v České republice narovnat tak, aby skutečně právo bylo prosazováno bez ohledu na to, kdo za kterou kauzou stojí. Čili co k tomu dodat? To jsem si vytáhl jenom tak, tři, já jsem si myslel, že se to použil, tak si mi to teda hodilo na ten závěr, takovej ten, to defilé, to vyvrcholení. Čili, ale já na jednu stranu ty citáty všechny jako občan všema 10 schvaluju. Ale na druhé straně, přece my občani to nevyřešíme, to už říkají politici typu ministr spravedlnosti, poslanec, tak oni to tam musí řešit, oni se tím musí zabývat. Ne my občani, my na to můžeme upozorňovat, dávat tomu informace, podklady, ale oni to tam musí řešit. A jestliže prostě politická garnitura to neumí vyřešit, nemůžeme ji volit a pryč s takovými lidma. Nemají tam co dělat. Jestliže v soukromé firmě nebude ten majitel se o ní starat, ta firma zkrachuje. Já si myslím, že ten stát vyžaduje správu a vyžaduje také řízení. A to všechno se děje pomocí zákonů. A ty zákony musí být zaprvé ne bezzubí, musí být funkční a musíme ty zákony začít vymáhat. A v tom procesu vymáhání si musí být všichni rovní, než že starosta je něco jiného, než nestarosta a tak dále, to by zase odbočovalo. Čili policie službou veřejnosti, veřejnost kontrolujeme tu policii, za policií musíme vidět konkrétní lidi, konkrétního šéfa, konkrétního ředitele, konkrétního prezidenta, policejního konkrétního ministra a vyžadujeme po těchto lidech odpovědnost. Se mnou taky policajt v autě se baví, se mnou jako s řidičem a ne s mojí rodinou a mýma kamarádama a nebo že jsem tam nějaký člen nějakého spolku. Ne, se mnou, já jsem trestně odpovědný nebo přestupově odpovědný, se mnou se baví. Takže z druhé strany i my se na to dívám jako občani tak, že ano, máme policii okresní, ale v tom okrese nějaký ředitel a ten je odpovědný za tu policii. Máme policii v kraji, tam je krajský ředitel a ten za ní zodpovídá. A tam musíme směřovat tu svoji pozornost. Čili asi takto. To jsou slova Zbyňka Prouska, detektiva, majitele detektivní kanceláře, který se zabývá profesionálně už vlastně dlouho, několik let, 5 let, že, lovením šmejdů. Já vám, pane detektive, moc děkuju, pane Prousku, že jste se účastnil našeho rozhovoru. To byla taková výzva občanům, opravdu musíme končit, abychom to stihli. Takže to byla taková výzva občanům, abychom se nenechávali jaksi udolat, ukřičet a abychom se hájili, abychom se bránili za svá práva, abychom svá práva hájili, starali se o ně a potom samozřejmě to bude mít důsledky i dále. Ale je to samozřejmě běh na dlouhou trať, nelze to spravit ze dne na den, ani není to záležitost měsíců, je to opravdu několik let a několik volebních období, když jsme se to bavili právě o té politice, ale musíme se o to snažit my všichni kolektivně a doufejme, že tyto výzvy jaksi nebudou adresované do prázdna a že si z nich minimálně naši posluchači vezmou velké ponaučení, včetně nás. Takže pane Prousku, já vám ještě moc děkuju a
budeme se těšit příště u dalších případů. Já vám taky děkuju a my občané nebuďme ustrašené myši. Tak, to myslím, že bylo velmi dobré na závěr. Tento i ostatní pořady si můžete stáhnout nejenom na stránkách svobodný-vysílač.cz v našem rozhlasovém archivu, ale můžete rovnou odebírat pořady a poslouchat nás na stránkách youtube.com/c/svobodný-vysílač-archiv. Jedno slovo. To je ode mě vše. Zdravím vás od mikrofonu a zdraví Vítek. Přeju vám příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a příště se s vámi opět těším na slyšenou.